Čau lidi, takže vám tady točím další video a tentokrát to bude taková další mé série, což bude Ask From, to je, že mi pokládáte otázky a já vám ji budu zodpovídat. Takže na začátek si dáme 5-10 otázek, tak jo, jdeme na to. První otázka byla, proč jsi dal zrovna přezdívku Klokin? Tak na to se mě všichni ptají i na tréninku. Klokin, jen tak mě to napadlo, jako chtěl jsem se jmenovat, nebo mám to radši říkat. Druhá otázka byla skoro podobná a to je, chci vědět, kolik ti je let. Tak to jsem řekl, že nebudu říkat. Nebudu se o tom zmiňovat. Třetí otázka byla tedy, proč? Koho máš vlastně nejradši za youtubera? Tak já mám každopádně Hogiho, Menta, Jirku, Bořivoje prdelce. Dělám si prdel. A tentokrát to je úplně čtvrtá otázka, což je, na čem jezdíš? Tak já jezdím na kole a budu brzo jezdit na koloběžce, štýl, tečka. Jak zní tvá velikost? Tak já musím skákat dost malá. Takže doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a jenom chci říct, že se blížíme k 10 odběratelům, což sice není moc, ale fakt vám díky a čau do dalšího videa.